pracuji na kardiologických sálech v Ústřední vojenské nemocnici a zastávám funkce staniční sestry. Na mojí práci, pokud to vemu jako na práci staniční sestry, tak je hodně těžký práce s lidma. Mám personál, který jsou moji podřízení, takže to jsou sestřičky, rentgenoví asistenti, sanitáři. Pokud bych to brala jako zdravotní sestra, ne jako v pozici, ale jako když jsem na sále jako sestra, tak těžký na naší profesi je to, že se setkáváme jak s radostí, což je dobrý, což je hezká ta část, ale i se smutkem, třeba z nevyléčitelných nemocí nebo z umírání pacientů. Radost mi dělají podřízení, když pracují tak, jak mají radost ze své práce, všechno šlape tak, jak má. Radost mi dělají pacienti, když prostě přijedou třeba na sál s obavou, že prostě je to pořád zásah do srdce, prostě, tak když přijedou s tím, že mají strach, tak i když jim to vysvětlím, tak ne vždy to vyjde, že prostě ty pacienti se úplně přestanou bát, mají obavy. A když odjíždí z těch sálů a mají radost, řeknou, jako, že byli spokojení, že vlastně se ani tolik bát nemuseli, a tak jako takový to poděkování a úsměv těch pacientů, to mi dělá velkou radost. Pokud to vemu k tomu našemu sálovému provozu, tam není úplně čas na nějaké vyptávání se pacientů, jak co prožili, třeba když je to nějaký 100letý pacient nebo 90letý prostě staříček, tak když jsem pracovala na koronární jednotce, tak tam byl čas, že jsem si mohla zastavit občas s těma pacientama, měla jsem 12hodinovou pracovní dobu, mohli jsme si povídat, oni vyprávěli, co prožili, jaký měli lásky a spousta příběhů, které byly strašně hezký a povzbuzující do toho života dnešního. Ale na tom sále už tolik času není, tak je strašně důležité uvědomit si, že ty pacienti, každý má svůj nějaký příběh, je dobrý třeba se i zeptat, nebrat to jako rutinu. Mít někoho vedle sebe, partnera, přátele, rodinu, který s vámi sdílí, nebo vy můžete sdílet s nimi ty svoje strasti nebo naopak radosti. A jít si zasportovat, to je pro mě asi to největší plus s partnerem, když se sebereme, jdeme někam zaběhat si, zahrát si badminton, na volejbal, často chodíme, takže určitě sport a přátelé, rodina. Mám přátelé, kteří jsou úplně třeba z IT, z obchodníci a podobně, a že ač jsou třeba na vyšších postech, než jsem třeba já v té mé profesi, tak berou tu moji profesi, že si myslím, že jsou na mě i hrdí a obdivují tu práci, kterou děláme. Abych neváhala a šla znova na zdrávku. Stojí to za to, určitě.